Vážení diváci, vítejte u čtvrtého dílu legendárních motorů. Tento díl udělá radost všem fanouškům automobilky Tatra, protože bude o jejich benzínovém motoru Tatra 603. Proč jsem se vlastně rozhodl tento motor mezi legendární zařadit, byť ten motor není rozšířený tolik? Určitě proto, že je to vidlicový osmiválec, což to je ve východním bloku, dá se říct, rarita. Moc automobilek, které by podobnou techniku nabízely, tu nebylo. Dále si myslím, že ten motor měl obrovský potenciál, byť teda nebyl využit, ale určitě si zasloužil daleko širší uplatnění, daleko větší úspěch, než se mu dostalo. Jeho kariéra trvala bezmála 30 let a chybělo mu velmi málo k tomu, aby se dostal do Formule 1. Ještě je nutno říct, z jaké literatury jsem ten čerpal tentokrát. Bohužel jsem spoustu internetových for, spoustu různých stránek o Tatrovkách a takovým papírovým průvodcem byla knížka od Jiřího Fríby Tatra 805, kde jsem se dočetl mnoho zajímavostí, nebo respektive potvrdil jsem si ta data, která jsem předtím vybádal. Motor Tatra 603 vznikl už v roce 1950. Možná vám to přijde divné, když Tatra 603 se vyráběla někde od druhé poloviny 50. let, ale motor byl na světě dřív než to osobní auto a to osobní auto de facto dostalo název po tom motoru, takže nebylo to naopak, jak by přišlo jako logičtější, ale opravdu motor byl dřív než vozidlo, které pak poháněl. Motor vznikl v roku 1950, byl nakreslen inženýrem Juliem Makerlem. Motor má řadu takových technických zajímavostí, které nebyly úplně tehdejší době zvykem. Určitě zajímavé je to, že má suchou klikovou skříň a olejový chladič. Suchá kliková skříň byla zvolena proto, že právě motor byl určen pro pohon různých terénních vozidel, a tím, jak se ty vozidla naklání, projíždí různé rokle a nerovný terén, v mokré klikové skříni by se olej odléval a motor by špatně mazal. Proto bylo zvoleno tento způsob. Další taková zajímavost je, že motor měl podobnou konstrukci, jako měl původně motor Škoda 706, a to, že měl samostatný odlitek pro klikovou skříň. Na to navazovaly litinové válce a na tom byly hliníkové hlavy válců. Motor vlastně se tedy skládal vlastně z toho karteru, z jednoho hliníkového odlitku, na tom pak bylo 8 litinových válců, na tom 8 hliníkových hlav. Samozřejmě ten motor měl bohaté žebrování, protože je vzduchem chlazený, to je další taková zajímavost, která nebyla úplně tenkrát běžná. A co na tom motoru bylo velmi zajímavé, že jeho hmotnost dosahovala nějakých 150 kg, suchá, bez náplní, respektive bez oleje, ono víc náplní tam není. Některý zdroje uvádí 160 kg, některý až 180. To jsou všechno docela fajn hodnoty, ale přímo fabrické papíry uvádí 150 kg. Takže si myslím, že 150 kg bude správný. Když si vezmete škodovácký čtyřválec například ze Škody Spartak, ten má tuším nějakých 108 kg nebo 103 kg. Tady máte válců 8, objem jednou takovej v podstatě, takže těch 150 kg je opravdu skvělá hodnota. Motor byl dodáván ve verzích od 30 až po nějakých přibližně 200 koní. Záleželo na přípravě směsi a stupni komprese, která byla u závodních motorů až 12,8:1. Zajímavostí je, že motor má půlkulové spalovací prostory. Nevím, to řekne spíš něco fanouškům amerických aut, který určitě znají motor třeba například 426 Hemi, a ten je právě vyznačený tím, že má půlkulový spalovací prostor. Je to výhoda, že takový motor vám umožní spálit naraz jakoby největší množství směsi. Takže takový motor je hodně dobře laditelný a dosahuje vysokého výkonu. Tenhle ten motor Tatry navíc měl ještě krátký ventilové tyčky, ozdvíhací tyčky, měl velké ventily a ve vysokých otáčkách dosahoval superových parametrů na tehdejší dobu.
Ještě taková poslední zajímavost, motor měl plnoprůtokový olejový filtr, to u Škodovky přišlo až někde v 80. letech u modelu M tuším, do té doby byly filtry optokové a motor měl pětkrát uloženou klikovou řídel. Nebyla na tenkostěných ložiscích jako dnes, ale měla ta silnostěná vylévaná ložiska jako například Octavie a asi většina aut v té době. Motor měl široké využití a pro každou aplikaci byl jiný typ toho motoru. Překvapilo mě, jak ten motor byl rozšířený, na co všechno se používal. Běžný člověk s ním do styku nepřišel, protože byl využíván hlavně průmyslově a v armádě. Používal se pro pohon elektrocentrál, pro pohon motorových člunů, nákladních vozidel, osobních vozidel, snad nějakých obrněných vozidel, sportovních závodních monopostů, různých vrtáků, kompresorů, nějakých zemědělských strojů, myslím nějaké sečky se tím poháněly a podobně. Tatra označovala své motory písmeny od A po K a my se na to teď budeme společně podívat. Motor Tatra 603A, 2545 kubických centimetrů, vrtání krát zdvih 75 krát 72 mm, 6,5 ku 1 komprese, výkon 75 koní při 4200 otáčkách za minutu. Motor byl vybaven jedním karburátorem Mikov 30 SSOP a osazoval se do Tatry 803, 804, 805, do Tatry 87, 600, 601, do závodních vozidel 602, 607 a jeho výroba probíhala mezi lety 1950 až 1960. Motor Tatra 603B měl ty samé parametry až na výkon, který byl 30 koní při 1500 otáčkách za minutu. Montoval se do elektrocentrály 15 kW, spotřebu měl 8 litrů za hodinu a tyto motory se měly vyrábět až do 80. let 20. století. Motor byl takzvaně stabilní, běžel neustále při těch 1500 otáčkách za minutu a proto měl i velmi jednoduchý karburátor, který nedisponoval ani akcelerační pumpičkou. Motor Tatra 603C, ten už dosahoval výkonu 60 koní při 3000 otáčkách za minutu. Montoval se do elektrocentrály o výkonu 30 kW. Spotřeba paliva byla 15 litrů za hodinu. Byl vybaven již regulací výkonu a výroba probíhala až do 80. let. Mimo jiné taky poháněl hydrogenerátor nástavby jeřábového tanku JT-34. Motor Tatra 603D. To byl zástavbový průmyslový motor, opět o výkonu 60 koní při 3000 otáčkách za minutu. Montoval se do různých kompresorů, vrtáků, otvíral vrata hangárů pro letadla, poháněl ventilátory bunkru civilní obrany a v výrobě se vydržel také někdy do 80. let. Nejzajímavější je motor 603E. Ten má 75 koní při 4200 otáčkách za minutu. Byl to prototypový motor, takže se jich vyrobilo velmi málo a měl pohánět říční čluny. Co to vlastně je ejektorové chlazení? Standardní motor 603 byl chlazený ventilátory. Ty ventilátory jsou poháněny od klikové hřídele toho motoru a jejich nevýhodou je, že si dokážou ukousnout z výkonu motoru pěkný sousto sami pro sebe. Může dobít až 20 koní. U toho ejektorového chlazeného motoru toto odpadá. Ejektorové chlazení funguje tak, že výfukové plyny strhávají vzduch, který ten motor vlastně chladí. A nevýhodou je, že takový motor je velmi hlučný, protože to nemůžeme nějak utlumit. Ty výfuky jsou prostě otevřené a ta hlučnost takového motoru je enormní. Můžeme to tady použít například třeba pro ty říční čluny, můžeme to použít na závody, ale do civilního provozu toto řešení bohužel použít nejde. Motor Tatra 603F, u něj je zajímavost snížená komprese na 6,2 ku 1 a výkon 95 koní při 5000 otáčkách za minutu. Tento motor poháněl už osobní automobil Tatra 603 až do výrobního čísla 1450 a jeho výroba běžela v letech 1955 až 1958. Motor 603G, tam je zajímavost, že má snížený zdvih na 70 mm, a jeho objem dosahuje 2472 kubických centimetrů.
Výroba motorů běžela mezi lety 1959 až 1961 a byl osazen opět do Tatry 603 od výrobního čísla 1451. Motor Tatra 603H, ten má kompresi zvýšenou na 8,2:1, vrtání a zdvih zůstal těch 75x70 a výkon stoupl na 105 koní při 4800 otáčkách za minutu. Montoval se do Tatry označený jako T2 603, výroba probíhala od roku 1962 do roku 1967. Někdy se můžeme tady setkat s motorem označený jako H2. Parametry toho motoru jsou naprosto stejné, nicméně má rekonstruované rozvody. Jeho výroba probíhala mezi lety 1968 až 1975 a od roku 1973 dostal elektronické kondenzátorové zapalování. Další motory, které vám ukážu, jsou de facto prototypové. Motor 603i je tak trochu záhada. Vůbec nedokážu říct, jestli takový motor existoval, pouze na jednom fóru jsem o tom našel zmínku. Měl by dosáhat výkonu 115 koní a byl vyvinut pro prototyp Tatra 603A. A jak říkám, vůbec prostě netuším, jestli takový motor byl. Motor Tatra 603E, ten měl disponovat výkonem 122 až 125 koní, každé různé zdroje uvádí různý výkon. Ten měl být vyvinut pro prototyp Tatra 603X, byl o 27 cm snížený oproti standardnímu motoru 603, měl přepracované mazání, výfuk a sání. Motor 603K je v podstatě stejný jako Ječko, akorát, že má diferenciál ve vaně motoru. Byl určen pro první Tatru 613 a tuším, že byly vyrobeny 3 kusy tohoto motoru. Tatra 613 měla mít na rozdíl od 603 motor uložený na zadní nápravě. 603 měla motor uložený za zadní nápravou, stejně jako třeba například Škoda 120, a to přináší sebou horší vyvážení vozidla. Takové auto má hodně lehký předek a těžký zadek. Takže to má takové pro toto uložení typické jízdní vlastnosti. 613 s motorem na zadní nápravě měla být vyvážení 50/50, tudíž ty jízdní vlastnosti měly být daleko lepší. A právě aby ten motor šel takto uložit, tak musel mít ten diferenciál ve vaně. Pojďme se teď podívat, jak se takové motory vlastně značí, když takový motor někde objevíte, abyste mohli zjistit, o jaký typ se vlastně jedná. Výrobní číslo motoru je vyražené u příruby palivového čerpadla. První typ značení vypadal takto. 603A označuje typ motoru, 4986 je výrobní číslo, za pomlčkou 75/72 vrtání - zdvih a za poslední pomlčkou rok výroby. U prvních motorů Ačko nemusí být uvedeno, protože vlastně jiný typ než 603A se vlastně nevyráběl. Druhá možnost značení vypadá takto. Osmička určuje pořadové číslo motoru v měsíci, za pomlčkou 61 rok výroby, měsíc výroby za další pomlčkou a na konci Dčko označuje typ motoru. Později se motory značily takto. Tatra 603F, opět typ motoru, poté následuje výrobní číslo. Za tečkou a výrobním číslem je 50, 51 nebo 52. 50 byl motor určen přímo pro zastavbu do auta, 51 a 52 byly motory určené jako náhradní díl. Za tečkou máme vrtání válců a s další tečkou rok výroby. U motor typ H2 poznáme podle toho, že mezi výrobním číslem a těmi čísly 50, 51 nebo 52 má ještě číslici 1. Ta označuje ten motor s rekonstruovanými rozvody. Občas se setkávám, že tyto motory jsou takové hodně podceňované, je na ně tak trochu pliváno. Já tomu moc nerozumím, přijde mi to jako hrozná škoda, myslím, že ta mechanika je hodně dobrá. A proto jsem vám připravil ještě takovou tabulku, kde si tento motor srovnáme se západní konkurencí, nebo respektive s motory z celého světa podobné konstrukce, to jest s osmi válci. Takže jaký je náš motor? 42 koní na litr, 150 kg váhy, 2,5 litru zdvihového objemu, 105 koní celkem. Rozvod OHV, litinové válce, zbytek hliníkový. Oproti tomu taký motor Maserati 5000 GT, zdvihový objem 4940 kubických centimetrů, 325 koní, rozvod DOHC, komprese 8,5:1 a výkon nějakých 60 koní na litr. Motor si vyráběl v roce 1960. Toto je pro to trochu takové trochu nefér srovnání, protože zatímco náš osmiválec byl určen původně pro pohon nějakých vojenských strojů, toto byla naprosto lahutková mechanika pro ty nejbohatší.
Jo, jeden z nejlepších motorů, co se tenkrát vůbec dal sehnat. Proto i ten litrový výkon je tak šíleně vysoký. Nicméně já si myslím, že do toho srovnání to patří, že se jedná v podstatě o motory ze stejných let výroby. Dále tu máme motor Mercedes-Benz, označený jako typ M116. Verze z roku 1969 měla kompresi 9,5:1, zdvihový objem 3499 kubických centimetrů, rozvod OHC 200 koní při 5800 otáčkách za minutu. Blok byl litinový, hlavy hliníkové a motor měl 57 koní na litr objemu. To už je takové srovnání férovější, obě dvě ty auta byly, dá se říct, limuzíny z našeho pohledu a je nutno říct, že Mercedes tu mechaniku měl prostě zvládnout lépe. Ale zase jednalo se o motor vyvinutý do nějakých limuzín, zatímco náš motor byl prostě opět původně pro pohon nějaké vojenské techniky. Přesuníme se teď za velkou louži do Spojených států amerických. Chevrolet 4,6 litru Turbofire, 190 koní při 4600 otáčkách za minutu, motor celolitinový, 8,5:1 komprese, rozvod OHV, vyráběl se od roku 1958 a dosahoval výkonu 41 koní na litr objemu. V Americe zůstaneme. Cadillac 1959, 6384 kubických centimetrů, 325 koní celkem, váha nejspíše stovky kilogramů, můj odhad je takový 400 až 700 kilo, litinový motor, OHV rozvody, 51 koní na litr objemu. Toto byl sám nejlepší motor, který se v Americe dal sehnat. Značka Cadillac tam vyráběla opravdu taky vozidla pro ty nejbohatší a Tatra má o nějakých 9 koní na litr méně, což to si nemyslím, že za stolik, takže nepřijde mi, jako že by ten motor byl nějak špatný oproti tomuto. Pojďme se na návštěvu do Sovětského svazu. GAZ 13 Čajka, rok výroby 1958 až 1981, 5,5 litru zdvihový objem, motor hliníkový, o výkonu 195 koní. Dá se říct, že to bylo to nejlepší z tehdejšího Sovětského svazu, spotřeba 21 litrů na 100 km a litrový výkon 35 koní na litr. Myslím, že to nebyl přímo ruský vývoj, že to byla nějaká licence a že ten motor byl přepracovaný. Ale jak vidno, naši konstruktéři ten motor prostě zvládli lépe, už nám napoví ten litrový výkon toho motoru. Když už jsme u toho srovnávání, nedávno jsem četl takový článek jeden na internetu, kde člověk z vývoje, přímo nějaký konstruktér, který vyvíjel škodovky v 80. letech, se do té tatrovácké mechaniky docela obouval. Mě to překvapilo, protože on tam u těch tatrováckých motorů vyzdvihoval neduhy, jako je tendenci k přehřívání čtvrté řady válců, vysokou hlučnost a podobně. Ale když se na to zamyslíme a uvědomíme se, jaký měl výrobní program tehdejší škodovka, tak si uvědomíme, že on tam popisoval vlastně neduhy tehdejší škodovek, že to bylo naprosto stejný. Ta 120 měla stejně špatné vyvážení, měla opět tendenci k přehřívání čtvrtého válce, tam prostě stačí málo a se nemá vložka na čtvrtým válci a ta hlučnost těch aut taky není zrovna malá, takže si nemyslím, že by si ta mechanika vedla nějak špatně, ta tatrovácká technika. Další takové zajímavé srovnání jsem četl na americkém nějakém Hot Rod fóru. Tam jeden z účastníků tento motor někde koupil a samozřejmě o tom nevěděl vůbec nic, tak se na tom fóru zeptal. Nejdříve se tam diskutovalo o tom, že to je buď polský nebo chorvatský motor. To byly takové dvě skupiny, které si nebyly jisté, odkud ten motor je. Až potom tam nějaký Američan uvedl, že motor je český, protože on jeden jeho kamarád někde v Americe to auto má, Tatru 63, a věnují se tomu. Takže ten uvedl, že motor je z Československa. Co mě překvapilo, že spousta těch lidí věděla, že ten motor má půlkolový spalovací prostor, což to zase málo kdo ví u nás, to ví opravdu jenom lidi, kteří se tomu nějak věnují. A tam na tom fóru to poměrně dost lidí vědělo, což to bylo pro mě velký překvapení. Samozřejmě spousta lidí ten motor do svého autorodu chtěla, protože jim vyšlo, že ten motor má někde 11,5 litru zdvihového objemu. Došli k tomu následovně. V Americe se takto číselně označují motory podle zdvihového objemu. Můžete mít motor třeba 383 Magnum, 426 Hemi a to první číslo vám udává objem, zdvihový objem v kubických palcích, což kubický palec je daleko větší než náš kubický centimetr. Tudíž oni mysleli, že ten motor má objem 603 kubických palců a to odpovídá tuším nějakým 11,5 litrům
objemu, takže každý to tam chce do svého hotrodu, že to musí jít naprosto neskutečně. Takové rozuzlení této debaty následovalo, když oni se snažili to auto k něčemu přirovnat. Pro nás, tehdejší reprezentativní limuzína, protože to bylo obyčejné lidové auto, protože to bylo naprosto holé. Nemělo to klimatizaci, nemělo to okýnka v elektrice, nic, co tenkrát už v Americe bylo běžné. A tudíž prostě si řekl, že to je lidové auto a začal ho srovnat s Volkswagenem Brokem. A řekl, je hodně úsměvné, došli k tomu, že ten Brok je tomu konstrukčně prostě nejpodobnější. A nutno říct, že Tatra z toho srovnání vyšla daleko líp než ten Brok, což to mi udělalo samozřejmě radost. Co říct si závěrem? Myslím si, že tento motor měl daleko navíc, než vlastně dokázal. Rozhodně si myslím, že ideální vozidlo, v kterém měl být namontován, byla Škoda 1203. Ta byla osazená slabým motorem, původně ze Škody Octavie. Tento motor by tomu autu dal dostatečnou dynamiku. Myslím si, že spotřeba by zůstala zachovaná, protože ten původní motor z té oktávky tam byl schopný tak jezdit za 12. Prostě bylo to slaboučké, člověk na to musel hodně šlapat. Rozhodně by byla i další životnost, protože ten motor by pracoval v nějakých optimálnějších otáčkách. Škoda tenkrát, že ve Vrchlabí prostě ty motory Tatra nevyráběly licenčně, nebo že si je od Tatrovky nekupovali. Myslím si, že ty 23 by pak získaly daleko lepší jméno a ta užitná hodnota jich by byla daleko větší. Další spackaná věc byl samozřejmě export. Tatra 603 byla nádherné auto a na západě o něj byl zájem. Jenomže z tehdejších politických důvodů se to auto téměř nevyváželo. Bylo vyvezeno prostě, dá se říct, pár kusů jenom. Zbytek zůstal tady, nebo to dostali nějací komunističtí pohlaváři z jiných zemí darem. A to bylo celé. Takže automobilka pak neměla tolik peněz na vývoj a na výrobu dalších zajímavých aut. A je to podle mě škoda. Zmiňoval jsem na začátku, že tento motor málem jezdil i ve Formule 1 a došlo k tomu tak, že byl postaven monopost Tatra 607 poháněný motorem Tatra 603A o výkonu nějakých 200 koní. Tento monopost byl postaven tak, aby splňoval mezinárodní předpisy pro tehdejší závody Grand Prix. Bohužel opět z politických důvodů do nich nikdy zasazen nebyl a je to plně obrovská škoda. Už kvůli tomu důvodu, že tehdejší formule byly sice daleko silnější než naše Tatrovka, ale měly koncepci všechno vpředu a byly tudíž těžké napředek a zde měly lehký. Takové auto není tak hbité v zatáčkách, jako když má ideální vyvážení, které má motor uprostřed nebo motor vzadu. To je pro závody daleko lepší. Nehledě na to, že hmotnost té Tatry také byla daleko nižší než těch ostatních konkurenčních závodních aut. Myslím si, že na tom okruhu by to porovnání těch konstrukcí bylo hodně zajímavé. Ostatní vozy Grand Prix přešly k pohonu zadních kol a motorů vzadu až někde po nějakých 5 nebo 7 letech, nerad bych kecal. Ale myslím si, že ta Tatra jako mohla na tehdejší dobu stanovit takový nový trend ve stavbě závodních aut. Ale bohužel k tomu nedošlo. O motoru Tatra 603 jsme si řekli všechno. V příštím díle, už asi závěrečném, se podíváme na velkýho bráchu tohoto motoru, který jezdil na naftu a je daleko rozšířenější v dnešní době. To už je tedy naprostý závěr tohoto dílu. Doufám, že se vám díl líbil. Kdybyste měli nějaké připomínky, komentáře, pište pod video a mějte se hezky. U dalšího dílu legendárních motorů zase někdy ahoj.